Dámy a pánové, to bude takové malé našeho dílu z Minecraftu a dneska to bude představení updateu Minecraft Pocket Edition 0.11.0. Mám upload. Na hlavní stránce přidali to tlačítko, což se můžeme podívat jazyky, jo. Tady čeština není, což je problém, což je play, tady vidíte, že už když máte tam, tady je offline a my se můžeme rovnou tady potom máte to už známe, že vlastně, a potom tady už není, jako když dáte, tak musíte dát toto, abyste deletnuli svět a tady zde a to je třeba to zapneme. Jo, tady když se vytvořit server, tak musíte dát tady toto a teď to. Trochu se to laguje, takže jsem stavěl. Jen protože jsem dělal takovou čáru, protože to jsem musel přeměřit. A mám lagy docela velké, se už směřit. A přidali strašně moc nových věcí, ale fakt strašně moc. No blokama. Bloku se to jako nějak nezměnilo. Myslím, že ani tady nějaký blok nepřibyl. Tady tam taky nic moc nepřibylo. Myslím, že taky vůbec nic. Jenom redstone bloky, jo. Jenom redstone bloky. Potom přidali do Spider to a Cave Spidera a Endermany přidali, že už mají správné zvuky, jo. Takže to ještě nevím ani pojmenované. To už zlobo, nějaké endermanské. Potom přidali samozřejmě ryby, jo, prud, jo, fish. A je to lepší než na kompu. Jsem líbí, že ten fish. A samozřejmě přidali loďky. A samozřejmě dobrá věc, a nejde teďka je ta loď. Tady, tak. A tam je nějaké obřezro, tam je nějaké jezero velké, tak to bude stačit. To myslím se vlévá jenom můžu to. Dobře. A chtěl jsem vám oznámit, že mám svůj originální skin. A řídí se to takhle, což jako je zachodí ne. Ukážu vám ten skin, to jsem já, to je můj Slender. 34, jo, jak má sluchátka, kapuci, jo, není úplně okidoky, takže může mít splevet. Tak, zatáčíme různě hop. Takže on úplně tím padluje, což se mi strašně líbí. Myslím, že chci dát až od 1.8.5 na kompu. Jo. Počkejte nám, pánové. Hej, jaký hraješ svět? Ty krundí báde, vypni to, to je můj svět. Nebudeš muset, běž nahoru, zpátky. A vypneš ten svět. Jestli nevšimla, tak to je můj nejlepší svět, abys věděla. Tak a tady zůstaneš a teď to vypneš. A okamžitě. Kundi bát. A vlastně mám Facebookovou stránku. Mně to nešlo to, já jsem jako měl, ale než jsem se zapal YouTube, tak mi to ukázalo, že to nějaká oprávění, co si jsem znovu Publičku vám dám můj Facebook, takže přidali loďky. A
Potom si dali zbarvení těch podle toho, že prostě když třeba máte těch písků, tak to prostě změní. Potom ještě měli tohle, že když si najedete do nastavení, a tady vlastně tady můžete dát, když dám prostě Stevie a ta Alex, jo, ale já prostě mám tady toho, to je můj, jo, to je prostě jedno. Já chci prostě mít toho svého. Split control, jo, tady už nic změnili. Jo, tady potom změnili strašně moc věcí, že prostě Battlefield Skinness, jo. Že to prostě, že ty skiny je Battlefield Skinness, OK. Hide GUI, jo, to je prostě brick, tak. Prison Reef, jo, prostě jako v pohodě, když si footy, jo, prostě. Měli by se tady prostě třeba easy, normal, hard, jo. Takže tak, to asi by bylo všechno z toto tutoriálu u představení a čo